Pero Sombrero, já jsem Lil Pedro a dneska si povíme něco o mně. Takže první track, nebo skladba, tak to byl Bubblegum a bylo to spíš jako o mém životě, o tom, co prožívám třeba každý den. Pero Sombrero, Lil Pedro, Bubblegum. Inspiruje? No, k tvorbě mě hodně inspirovalo, jako od dětství jsem prostě věděl, že mám nějaký cítění pro hudbu. A věděl jsem, že prostě jednou budu pracovat s hudbou. A no, nejvíc mě inspiroval nějak od 12 let, to byl Michal David. A teďka už je to spíš Kája, jo, jako, že God. A hlavně mám rád prostě chodit těma ulicema, inspirovat se ulicema s tím Kajou Gotem, to fakt koresponduje dohromady, to funguje krásně. Takhle já sbírám inspiraci, pustím si Kaju a jdu. Mám jich asi 8 nebo 12, díky si ti to přestanete počítat. Pár jich mám i na obličeji. No a první kérka, tak ta byla na nohu, ani nevím na kterou. Ale bylo to ve 13. Jo, no většinou to udělám tak, že jdu se s nima kamarádama, felákama, jdu prostě do našich oblíbených hypermarketů a tam prostě si začnu vybírat. Jako většinou se snažím, aby to nebylo úplně náhodný, ale jako hlavně si volím ten ticket a šplíky. To je asi moje nejlepší strategie při vybírání kérek, aby to bylo fakt v topu a bylo to prostě dope. No, hodně často se mi stává, že za mnou přijdou lidi a řeknou mi, hele tyjo, a Pedro, jako víš, že to budeš mít prostě do konce dne? No, jako, já si to uvědomuji, je to prostě moje image, já jsem s tím smířený, myslím si, že to ke mně patří. Prostě ráno po snídani hnedka jdem do hypermarketu a tam si to vyberem. Můj single vyjde. Přesný datum není úplně, ale můžete se těšit, protože to bude již brzy, takže pořád sledujte, ať máte přehled. Žvejkejte žvejky a pijte piva.